Tak já možná bych nejdřív řekl, co já tady vůbec dělám. Tak v nějakém menzovním časopisu se psalo, že jsem zakladatel Menzy. Prosím vás, nejsem, že jo? Protože když já jsem se snažil založit Menzu na začátku roku 1990, tak v mém obýváku sešli 3 lidi, včetně mě. A jeden byl boso a měl teda mezi prsty hlínu, jo. Takže to byla taková. A ten mi ale řekl, že už nějak před půl rokem někde ve Viničný nějaká paní Drábková, Hana, jo, přizvala Eda Vincenta z Menzy International, ředitele Menzy International, a ještě před revolucí udělali testování IQ. A Jirka Bělohlávek byl druhý, který to tam nějakým způsobem jako organizoval, a ti to teda jako založili. Já jsem jenom potom vyvíjel zběsilou aktivitu, dělal všechno možné, takže Jirka Bělohlávek uznal, že prostě se mu to nechce dělat a hodil to na mě. No, takže, ale rozjeli jsme to tak nějak jako do úrovně národní Menzy a od té doby už jako i brala Menza International vážně. Ale o tom tady nebudem povídat, mé jméno je tady, že jo, tak to vidíte. To jsem vlastně neřekl. No, jo, prosím vás, ještě takovou technickou věc. Kdyby něco bylo nejasné, říkejte hned, jo. Když mě chcete nadávat, to si nechte až na potom, jo, protože to by bylo dlouhý, jo, když to ty technické dotazy budou krátký. Tak, já budu trochu provokativní, ale jako upřímně řečeno, nikdy jsem nechtěl, jo. Jenom logicky uvažuji a pak mě někteří lidi řeknou, že je to provokativní. Tak jako nechci být provokativní, ale když tam vede logika, tak samozřejmě to jako musím. Takže budeme rozebírat dneska 2 témata. Jednak teda Schrödingerovu kočku, opravdu, a potom to nekonečno. Jo? A tam je podtitul, že to jsou klišé. Jo? Já se budu překvapivě snažit vás přesvědčit, že Schrödingerova kočka nefunguje. Mimochodem to říkal už ten Schrödinger a proto ji vymyslel, jo? Aby ukázal, že to nefunguje. A že nekonečno, tady je to napsané, jo? My se opravdu dostaneme za nekonečno. Jo? Za to aktuální nekonečno a bude to velmi jednoduchý. Ne žádný nedosažitelný kardinály a tak dále. Tak. Takže tady je tak Schrödingerova kočka. To jsem vlastně říkal, že budeme probírat klišé. Mimochodem, proto mám tyhle chytré brýle, které nefungují, protože já se vždycky utrhnu od toho, co povídám, a tak jsem si myslel, že to budu promítat tady na brýle s umělou inteligencí, abych udělal reklamu Even Realities B1, jo? Ale nějak se to nepovedlo. Ale kdybyste ty brýle chtěli mít, jo, tak to překládá z 20 jazyků do těch 20, do kterých chcete, že jo? A píše vám to, někdo mluví a oni vám to píše ten text přeložený tady do očiček, což je dobrý. Docela, ale i česky to umí, tak někdo mluví česky, pro hluchý je to úžasný. Před něho dáte mobil, on mluví do mobilu a ten kdo je hluchý, to tady prostě čte. Proto já tak asi 2 metry před sebou vidím, 3, vidím prostě nějaký textík, pak si to můžete vyzkoušet. Jo, to, co jsem chtěl hlavně říct, já jsem s tím taky bojoval, protože já jsem byl taky naučený, že nekonečno existuje Schrödingerova kočka, že jo. Jo, takže prostě bude to těžký, ne technicky, ne logicky, ale to, že když je člověk na něco zvyklý, tak udělat tu změnu, jo, to je náročný. Třeba u determinismu, co jsem s tím bojoval asi 10 let, než jsem prostě jako to řešení, které logicky jako odpovídalo, jsem jako přijal za svý a nedráždilo mě. Jo, tak to jsem řekl. A teď, protože na tenhle výklad se dost lidí jako vrhne a s takovým tím klišé, fyzici teda dost, a takovým tím klišé, že Einstein vůbec nerozuměl kvantové mechanice, jo, a že prostě ta koránská interpretace je to perfektní, tak já jenom tady jsem napsal, kteří lidé by v zásadě souhlasili s tím, co budu říkat. Erwin Schrödinger, že jo, ten vymyslel tu kočku a vlnovou rovnici, a on ji vymyslel tu kočku proto, aby ukázal, že něco, čemu se říká v kvantové mechanice superpozice, neexistuje. To byl prostě, podívejte se do toho originálního článku z roku 1935, on říká, to je burleskní nápad, jo? To je prostě nesmysl.
Druhý době souhlasit Albert Einstein, který dostal Nobelovu cenu za to, že poprvé kvantovou mechaniku vědomě použil, že jo, protože u fotoelektrického jevu jako vzal to kvantování vážně. Foton to nazval potom až někdo 20 let po něm, ale on mimochodem on napsal několikrát více významných článků o kvantové mechanice, než jakýkoliv zakladatel kvantové mechaniky. Bohr, nebo Schrödinger, nebo Heisenberg a tak dále. Paul Dirac, ten se tím nechlubil, protože už ta kodaňská interpretace jela, ale když si přečtete, co to píše, taky říká jako neurčitost, jo, ty skoky, superpozice, De Broglie, že jo, ten by se pod to podepsal taky, protože ano, determinismus zastával v kvantové mechanice. John Bell, to je ten, co vlastně udělal Bellovu nerovnost, která dokazuje, že existuje kvantová provázanost. Ten dokonce řekl, jako Bohr a Heisenberg vymyli fyzikům mozky. Jo? Prostě ta kodaňská interpretace je špatně. Hugh Everett, to je trošku jako, přece jenom jako už malinko šílenec, podle ně Oxfordu třeba moc ne, multisvětová interpretace, a David Bohm, ten vymyslel v podstatě jakoby deterministickou interpretaci kvantové mechaniky, ale udělal tam jednu banální chybu. Jo, prostě ta vlnová rovnice podle něho je popis fyzické vlny. Zatímco, jak se možná uvidíme za chvilku, to je jenom pravděpodobnostní vlna, která je vytvořena nějakou fyzickou vlnou, která je jako v pozadí. Takže tam udělal tu chybu, proto se to asi neprosadilo. Tak. A kdo bude proti nám z těch slavných, tady jsou sami slavní, prosím vás, jenom dva. Jo? Bohr, model tomu z 1913, jako byl to úžasný pokrok, jo? Ale byla to slátanina. Jo? Já se omlouvám, ale Bohr prostě měl špatnou filozofii, to ostatně, když si přečtete jeho knihy, tak tu jsem vlastně nevzal, tak tam je to jasný. On byl jako dobrý manažer, sehnal peníze a mimochodem podle mě na jedné straně rozjel kvantovou mechaniku, ale na druhé straně ji možná zpozdil o 20 let tou kodaňskou interpretací, protože doslova, když si přečtete Whittaker, myslím, se jmenuje, ten, který napsal z Oxfordu, který napsal knížku, nevím, jestli jako z Oxfordu, musel bych se podívat, měl jsem si tu knížku vzít, tak říká, že prostě skupina kolem Bohra jasně dala najevo fyzikům, kteří nesouhlasí s kodaňskou interpretací, nejenom, že prostě je to špatně, ale že nedostanou pracovní místo ve fyzice. Jo, taková malá totalita, já jsem to nevymyslel, prostě opravdu to tak bylo. A Heisenberg, princip neurčitosti, to znáte. Tak a teď ještě ta obrana toho Einsteina, že jo, jako první pochopil reálnost kvantování, jo. V tom byl dobrý vlastně ve filozofii. Poprvé pochopil, že dilatace času a kontrakce délky je reálný efekt a že kvantování je reálný efekt. A za to dostal Nobelovku. Dokázal neúplnost kvantové mechaniky. Jo, v roce 1935 napsal článek o Eppler paradoxu, kde vlastně on naťuknul nebo řekl, prostě něco tam je skrytýho. On byl ten, který vlastně poukázal, i když ne zcela explicitně, nebo dokonce možná vědomně, na kvantovou provázanost, která dneska je úplný základ a je to základ kvantových počítačů. Takže on měl tenkrát pravdu, jo? Když říkal, kvantová mechanika je neúplná. Bohr mu řekl, máte pravdu, ale úplně jí to nejde. Jenomže ono úplně jí to jde, protože jinak by nebyly dneska ty kvantové počítače. A samozřejmě takovýto obvyklý klišé v médiích je úplně jiný. Jo, ale takhle to je. Jo, a jeho chyba, na který jako ztroskotal, to je právě tohleto. On prostě tak věřil své teorii relativity, že si nedovedl představit, že by kvantová provázanost byla rychlejší než světlo. A ona je, a je podstatně, a to je teda jako jeho chyba. Kvantová provázanost není lokální. Jo, to už jsem říkal, jo, tak to jenom, já jsem po něm pojmenoval syna, tak ho musím bránit Alberta, že jo.
Tak, znáte Schrödingerovu kočku, nebo ji mám vysvětlovat? Všichni znají. Jo? Super, tak to přeskočíme. Tak, že jo, ona je současně živá a současně mrtvá podle některých, podle kodaňské interpretace a tomu se říká superpozice. Ovšem, kdyby to bylo jako opravdu současně, tak by tam byly dvě kočky a ta krabice by byla jako najednou těžší. Jo? Zákon zachování hmotnosti a energie, takže takhle to asi nebude. Jo? Mimochodem to je argument, ale ne u kočky, ale u elektronů nějaký Sabine Hossenfelder, kterým docela ty přední fyziky teď jako vydráždila ve správném slova smyslu. Ovšem, ta kočka může umřít v jakémkoliv okamžiku. Jo? Takže si to představte, že se tam prostě dělají ty mrtvé kočky, jo? Prostě v každé milí vteřině. Jo? A kdyby superpozice byla pravda a brala se tak fyzicky, a za chvíli ukážeme, že to nejde brát jinak než fyzicky, tak by tam bylo nekonečně nebo hodně mrtvých koček, to by se nevešlo, černá díra, že jo? Země by zmizela a tak dále. Takže takhle to nepůjde. No, hned k tomu přijdeme. Jo, že by se nevešli do toho. Takže je potřeba snižovat. Jo, to je zajímavý. No, proberem to potom, není to dobře. Takže fyzicky to být nemůže. Jo. Ostatně by se tam ani nevešli, jo. I kdyby byli, já bych dal malou krabici, kde se vejde těsně jedna kočka. A v tuhle chvíli jako by se ta krabice musela rozletět, ne? Proto by tam byly dvě. No, ale menší, ne? Oni se zmenší. To už jako, děkuji za protiargument. Potom to proberem, jo? Říkal jsem, teď, kdyby něco nebylo jasný, pak mě rozeberte. A teď. Existuje situace, kdy nutně ta superpozice musí být fyzická. Jo? To znamená, musí být fyzická, jestli musí být fyzická tady, i u té kočky musí být fyzická. A to je dvojštěrbonový experiment, který je prostě samotný jádro kvantové mechaniky, jako výkladově. Protože máme, no tak znáte dvojštěrbinový experiment, taky můžu. No někteří kývají, ale ne všichni, jo. Co? Můžeme, jo, projet to. No tak velmi rychle, jo, když budeme střílet ze samopalu, prostě nějaký normální kuličky a máme dvě teda štěrbiny, tak na stínitku za nima budou prostě dvě čáry, jo. To je normální. Ovšem, když se to dělá v kvantové mechanice, jo, tak se to chová divně. Když posíláte elektrony, fotony nebo cokoliv, tak místo těch dvou pruhů se tam prostě dělá nějaký spousta proužků a to v podstatě jde vysvětlit jedině, že by tam byla nějaká vlna. Jo? No prostě tady je to nakreslený. A to tak, že jedna štěrbina nějak vysílá vlny, druhá štěrbina vysílá vlny, pak se to skládá, že, a udělá to tenhle pattern, tuhletu interferenci. Ale to každý zná, že jo. Prostě když hodíte 2 cihly do vody, tak se ty vlny začnou skládat jako tady. Takže interference. Ale když by tam byly jenom objekty fyzické, částice, jo, jenom, tak to není možný. To znamená, že tam určitě musí být i nějaká vlna. Takže kdo si vymyslel, a teď přesně nevím kdo, že ta částice, mimochodem ještě jedna věc, ty vlny vznikají, i když se posílá třeba jeden elektron po druhým. Jo? Jeden elektron dlouho nic, potom jeden elektron, jo, a takhle. To znamená, že se neovlivní 2 elektrony, jo, a když hodně jich potom pošlete takhle solitérně, tak na konci ty místa toho dopadu udělají prostě takový zhuštěniny a říčí věci. A jak tohle vysvětlit? Prostě neexistuje žádný způsob, než že prostě něco při tom jednom elektronu musí projít oběma štěrbinami. Jo?
Takže na to se vymyslela ta superpozice, jo, že v podstatě ta částice se rozdělí na dva a prostě udělá interferenci. Protože ta interference, to je fyzický jev. To znamená, že to rozdělení nemůže být pravděpodobnostní, protože pravděpodobnost vám nic neudělá. Jenom něco fyzického. Fyzicky musí něco projít dvěma štěrbinami. Jo, klasika. Jo, to jsem říkal o ten Sabině, že kdyby se ta částice rozdvojila, i kdyby měla poloviční hmotnost, tak stejně to jde gravitačně detekovat, jo, protože když projde jedna částice, tak je to jiný průběh gravitace, než když se rozpůlí třeba na poloviny, tak to jde zjistit, jo. Takže prostě tenhle experiment by o tom rozhodl. Tak. Jde o to třeba, když se budeme bavit o elektronu, jde o to, jak je vlastně velký. Jo? Protože vlastně my ho můžeme reprezentovat nějakou vlnou, která de facto je jako kdyby pravděpodobnostní pole výskytu toho elektronu. A ta vlna opravdu může projít klidně těma dvěma štěrbinami. No, k tomu směřuju. Děkuji, když tak to předám, jo. No a stejně jakou ty kočky můžeme interpretovat. Ono nejde o dvě částice, jo, protože i ta mezera, i ta štěrbina má trošku jako vůli, jo, a prostě když to vezmete spojitě, tak i v té jedné, nechci říkat štěrbině, bylo by nekonečno superponovaných elektronů, ale prostě hodně, že jo. Jo. Takže to by, kdyby se to nedělilo v té hmotnosti, tak to by v podstatě udělalo tu černou díru. A kdyby se to dělilo v hmotnosti, tak ta situace, když mám půlku hmotnosti tady, půlku a celou hmotnost tady, je fyzicky detekovatelná. Takže to rozdíl je. Jo. Takže pokud vlnová funkce popisuje jen možnosti, jo, tak to, co je v těch štěrbinách dvěma, není ta vlnová funkce, musí to být něco fyzického. A je to úplně prosté řešení. Jo? A to prosté řešení navrhoval někteří, třeba vy ho nebudete znát, ale je docela slavný nějaký tým Modlin, tomu říká vlnový stav. Prostě jsou tam částice a ty částice v podstatě surfují na nějaký fyzický vlně. Jo? A dokonce to může být kondenzát ve smyslu, jako představíte si dřívko, jak se houpe na vlnách, jo? Kdybyste to tam dali ty dvě štěrbiny, tak protože to je jako mechanika normální, tak to nebude probíhat tak krásně, jo? Ale prostě ta interference tam bude a ta interference ovlivní teda to dřívko. No a samozřejmě to může být tak, že ta kvantová vlna, jak já ji nazývám, udělá kondenzát a to jsou ty částice. Že jo. Mimochodem to, že u té vody, když uděláme dvě štěrbiny, kousek ledu a budeme interferovat hladinu vody, takže to je nedokonalý. Prostě je v tom, že ta kvantová vlna je v podstatě supratekutá. Jo? Co je to supratekutost? To je v podstatě, že schladíte ty atomy, ať vám do toho nerýpají, jo, a teď se to chová supratekutě. A tak to je vlastně, vidíte názorně podstatu té vlny, téměř vidíte fyzicky, jak se chová, že jo. Tak se chová potom jako úplně dokonale. Jo, tak tady mám toho Modlina, nevím, jestli máte někdo firmu, ale mé dlouholeté zkušenosti jsem zjistil, že nejefektivnější je, vždycky, když potřebujete s někým mluvit, zjistit si jeho zájmy a tak dále, tak my jsme se s týmem Modlinem jako dohodli na základě toho, že oba máme psy. Jo? On tam měl psa a na přednášce ležel na stole, už byl takový starý, a teda ne Modlin, ale ten pes. No a prostě on zastává přesně to, co říkám já. A ještě jednu věc. Všimněte si, že ta superpozice je neviditelná, netestovatelná, jo?
Protože otevřete krabici a kočka je najednou buď živá, nebo mrtvá. Jako to vůbec nejde testovat, to není ani věda, nezlobte se na mě. Jestliže máte představu něčeho jako takového neurčitýho, a teď se podíváte, vždycky je to určitý, tak to není vůbec věda, protože musel bych to nějak otestovat. Jo? Ale ta se prostě superpozice vyhýbá jakýmkoliv pozorování. Jo? To je prostě nějak vymyšlený. Takže když to vezmete takhle úplně normálně, že dejme tomu, je tam nějaká suprakapalina, který se říká možná, to je teď hypotéza prostoročas, jo, ať už si to představíte z nějakých těch superstrun nebo prostoročasových atomů, jak to říká smyčková kvantová gravitace a udělá to nějaký kondenzáty, což jsou částice, tak je to prostý. Jo. Já bohužel tady nemůžu sdílet to video z Veritasio, nebo jak se jmenuje to, kde prostě udělali takovou analogii a já vám ji trošičku popíšu. Jo, a že ta vlna existuje, i když nevidíme, ta kvantová vlna, gravitační pole taky nevidíme, že? A existuje? No existuje, protože vidíme, že ty tělesa padají, jo? A navíc teda tu kvantovou vlnu skoro můžete vidět u té supratekutosti. Podívejte se na supratekutý helium a de facto nevidíte přímo ji, ale prostě atomy, které jí neodporují, tak vidíte to vlnové chování. Jo. Já jsem tam říkal to pár nějakých lidí, kteří by jako se mnou zhruba souhlasili, ale já to tak jenom povídám proto, že vždycky někdo řekne, tak si nějaký fikáček vymyslel nějakou blbost. Jo. Vím, že to není principiální argument nějaký autority, to je úplně jedno, všechny se můžou mýlit. Ale tak dejte na tu logiku a tu empirii, kterou jsem tady vykládal a myslím, že moc prostoru není k jinému řešení. To, co je na tom Veritasiu, je Leidenfrostův efekt. Nevím, jestli jste někdy viděli, máte rozpálenou plotnu, jo? Kapne tam vodu a tam ty kapičky běhají, nebo v některých situacích, když prší, tak na té kaluži ty kapičky takhle běhají. Jo? A oni udělali silikonový olej a když teda začali jako mírně kmitat s tou nádobou, ve které byl, a pak do toho kapli nějakou kapičku, tak ta kapička putovala vlnově a prosím vás, byla schopna vlastně, sice nedokonale, protože to není suprakapalina, byla schopna předvést jakýkoliv kvantový efekt. Tunelování, dvouštěrbinu, cokoliv. Jo? A je to prostě velmi prosté. Jo. No, to už je takový. A teď jako prostě, to už je jako dodatek k tomu. Když do té částice strčíte, že jo, tak ji od té vlny oddělíte. Takže když prostě jste dost temperamentní, tak se chová částicově. A když ne, tak tam zůstanou ty vlnové vlastnosti. Takže ta vlnově korpuskulární dualita je taková, že prostě jsou tam částice i vlna. Nic tajemného, jednoduchý. Jo, tak už toho necháme. Jo, a ještě jeden takový důkaz, vymyslel nějaký Wigner, že vlastně ta neurčitost kvantová je zdání pouze, že to je subjektivní neznalost. Krabici s Schrödingerovou kočkou dáte do místnosti bez oken a jeden pozorovatel bude uvnitř místnosti a druhý bude venku. Ten pozorovatel uvnitř místnosti krabici otevře a vlnová funkce, která říká, že kočka je živá i mrtvá současně, zmizí, skolabuje a on vidí živou nebo mrtvou kočku, jedno nebo druhý. Ovšem ten, který je venku z té místnosti, má pořád tu vlnovou funkci. Takže ta kočka je, dejme tomu, živá, přežila to a pro toho pozorovatele mimo místnost je
prostě živá mrtvá současně. To je prostě jasný, že záleží na tom, kde člověk stojí, jestli tu krabici vidí nebo ji otevřel, je to prostě subjektivní. Jo? Kvantová mechanika je neúplná, jak dokázal v roce 1935 Einstein, a tady tohle je další důkaz. Jo. Tak, už nechme těch koček. A tohle by bylo ještě dobrý, jo, protože tohle tak jako na Oxfordu někdo tvrdí, některých v Americe taky někdo, i když teda převládá kodaňská interpretace. Ale teď tohleto, mimochodem, kdyby se někdo chtěl nudit a prostudovat to pořádně, tak tuhle knížku mám tady, jo. A samozřejmě to, co tady udělám, je prostě, já nevím, 5% z té knihy, jo. Tam je to bráno systematicky a pokud možno vědecky. Takže teď nekonečno. Co se týká fyziky, tak tam myslím, že se fyzici v podstatě shodnou, že v realitě žádné nekonečno není, teda aktuální, že jo, to pravé. Dokonce, myslím, pan profesor Kulhánek říkal někde nějaký vtip, že matematici vymysleli nekonečno, aby naštvali fyziky, protože když fyzik někde objeví nekonečno, že jo, nekonečná malá singularita, tak říká, jo, a co s tím, jo. Prostě když někde vznikají nekonečna, tak prostě je to, dál nevíme. Teorie se zhroutila, prostě konec. Příklady, no, že jo. Vesmír je konečný, protože před 13,7 miliarda let vznikl, takže je konečný. A kdy bude nekonečný? Za nekonečně mnoho let, takže nikdy. Takže furt bude konečný, že jo. Singularita není nekonečně malá, protože kdyby byla, tak by neplatila kvantová mechanika. Nekonečně malé, nekonečně jemná dělitelnost, tu odmítnul už tak teoreticky Demokritos, ovšem kvantová mechanika to vzala empiricky a velmi tvrdě. No a samozřejmě to řeší taková neexistence nekonečná v realitě, všechny Zenonové paradoxy, prostě není tam nekonečná dělitelnost. A to je jenom tak na oživení, jo, jak to, řekněme, středověcí nebo dávnověcí myslitelé, jak nad tím uvažovali, to mně přišlo hezky. Nekonečná rychlost nemůže existovat, protože těleso by bylo všude najednou. Nekonečné těleso nemůže být, protože nemá hranice, nebo je to těleso. Nekonečný vesmír nelze nikdy empiricky ověřit, protože jsem říkal, kdy bude nekonečný, nikdy. Tak a teď půjdeme do té matematiky. A zase, jo, jo, prostě, aby někdo neřekl ten fikáček si zase vymyslel blbost, jo, tak pár lidí, kteří budou se mnou souhlasit a většinou jako natvrdo. Aristoteles, který říkal žádný aktuální nekonečno, mimochodem, já to tam budu říkat, rozdělíme to, že jo. Aktuální nekonečno je to ukončený. Je to velký, že jo. Potenciálně nekonečno je furt konečný, pak je tam horizont, jde to zvětšit. Jo? Už je srandovní to, že tomu aktuálnímu nekonečnu se říká v angličtině velmi často completed infinity. No to je blbost, ne? Protože jako nekonečno, které má konec. Profesor Vopěnka to bylo, řekl, nekonečno je vyčerpání všech nevyčerpatelných možností. Logický paradox, to znamená, že to asi nebude. Tak, Aristoteles, Galileo, ten dokázal vlastně, že nekonečno není a udržel matematiku bez nekonečna do roku 1900, než přišel Cantor a před ním možná Bolzano. Avicenna, Wittgenstein filozof, takže ho nebudeme brát vážně. Gauss, ale tvrdý matematik, Poincaré, vymyslel teorii relativity jako Einstein, jenom ji neměl tak fyzikálně dobře zdůvodněnou. Kant, tam to je trošku, ale v podstatě taky ty jeho antinomie. Hobbes, Tomáš Akvinský, věřící, Cauchy, jo, to jsou prostě kapacity. Je zajímavý, že Cantor, který zavedl nekonečno do teorie množin, tvrdil, že nekonečně malé neexistuje. Takže taky částečně na naší straně. Nějaký Peano, což je aritmetika, a Newton.
Newton původně si myslel, že v tom kalkulu jsou ty kroky nekonečně malý, nulový. Přišel na to, že to je logická blbost a prostě z toho zběhl a přiklánil se k tomu, co teď bere jako limita, že prostě se úplně do toho bodu nedostane, takže ty kroky jsou jako hrozně malý, ale nenulový, vždy nenulový. Tak, ale to nic neznamenalo, protože dá se zase udělat seznam, kdo je pro aktuálně nekonečno, ale zase je kratší, překvapivý, ale o to nejde. Největší sílu má logika v tomhle případě, tak půjdeme po ní. A ještě jednu věc, když jsem teda na to napsal dizertaci, tak někteří matematici řekli, dobře, kdyby to bylo možné, tak to zničí klasickou infinitní matematiku. Jo? Uvidíme, že nezničí vůbec. Z jednoho prostého důvodu v matematice vůbec žádné aktuálně nekonečno není a nikdy nebylo. To je jenom takový, jako uvidíme za chvíli, jako takový povídání, že tam je. Ale co přinese to nové řešení, když aktuální nekonečno, které je stuhlé, dokončené, hotové, nahradíte potenciálním nekonečným, které je dynamické, tak dostanete samozřejmě dynamiku a neurčitost za tím horizontem. Ovšem to je špatně, když byla neznámá, to znamená neurčitost, zavedena do matematiky, tak to znamenalo obrovský rozvoj matematiky, protože bylo možné jako napsat nějaké rovnice, systémy rovnic a řešit to. Že? Bez toho by to nešlo. A co se týká ty dynamiky, dovedete si představit jako matematiku bez funkcí, bez proměnných? Jo? Tak kde je ten problém, když to potenciálně nekonečno by mělo být neurčitý a dynamický? Ono neurčitý to zní divně, jo? Ale fakt, jako to tady máme běžně a je to základ matematiky. Tak to jsem už vlastně řekl předtím, jak je. Já to potenciálně nekonečno vždycky dávám do uvozovek, jo. Teď to bude trošku jako složitější, ale de facto ho dávám do uvozovek, ale de facto tohle je to pravé nekonečno. Protože ono skutečně nemá konec, jo. Protože v tu chvíli má, ale pak se to může posunout, jo. To znamená, že ta terminologie je úplně naruby, ale to není podstatný. No. Tohle si předvedem, že v matematice nikdy žádný nekonečno nebylo, tak jeho odstraněním, aktuální teda, nemůže se matematice vůbec nic stát, jenom se změní interpretace. Jo. Všichni matematici souhlasí, že člověk je ve všem konečný. Myslí konečnou rychlostí, má konečnou paměť, jo. Matematika, protože umí skvěle popisovat realitu, prostě má s ní úzký vztah, ona ji modeluje. Matematika je model reality, ale jako přesahuje ji v něčem, ale jako v základě model. Ten model vytváří konečný člověk, jo. A protože matematiku vytvořil konečný člověk, ten model, i když podle reálné situace nebo reality, tak to nekonečno přes tu jeho hlavičku konečnou, naši konečnou, tam nemůže projít. Jo? Zkuste napsat nekonečnou řadu přirozených čísel, 1, 2, 3. Já většinou jsem viděl, že to končí u čtyřky a dálnic. Jo? A jo, tady to je Bůh, jo. Ale než k němu dojdeme, tak nejdřív. Existence nekonečná vůbec není otázkou matematickou. Proč? Protože, co je to nekonečno? To je absolutně veliká abstrakce. A k tomu, abychom my rozhodli, že existuje, potřebujeme vědět, co je to abstrakce. To v té knize se rozpitvá hodně jako podrobně, ale to by bylo nadlouho, tak to tady neříkám. Co je to být absolutní a co je to existovat, protože jako existuje nekonečno je otázka, existuje absolutní abstrakce? Ani jednu z těch otázek matematika neřeší. To znamená, moc toho matematika o nekonečnu říci nemůže, pakliže matematik zároveň není filozof a nedělá filozofii. Pak jo,
Ale to není matematika už. Nekonečno, jak vám řeknou asi všichni matematici, je zavedeno jako axiom. Jo? To znamená, spadlo z hůry, není v podstatě pro něj důvod, dáme ho tam. Kdo může realizovat nekonečnou, když my jsme koneční? No nějaká nekonečná bytost. Bůh myslí nekonečně rychle, má nekonečnou paměť. Jo, dobrý. Jenomže, jak píše taky Opěnka jednou, když už teda vlastně my nejsme bozi, tak nemůžeme vidět to, co ten Bůh vidí a my to vždycky sprzníme. My prostě to nekonečně tam do toho nedostaneme. Řekneme, že jo, ale nikdy ho fakticky nedostaneme. Mimochodem, to nekonečno je v podstatě podoba Boha, nic jiného to tam není. A uvádět axiom Boha do matematiky není věda, nezlobte se na mě. Jo, nic proti víře, v osobním životě super, nebo jako motivace. Kantor to dělal kvůli Bohu. Jako úžasná motivace. Skvělý, jo. Pyramidy kvůli Bohu, že jo, de facto. Faraonovi. Ale jako argument vědecký to dávat do matematiky, tam to nepatří. Jo, protože jsem říkal, že nekonečno je otázkou v podstatě nematematickou, tak nelze na to nahlížet z hlediska matematiky, to je opravdu limitovaný pohled. Jo, to jsem říkal, že tam je celá taková naznačená filozofická koncepce, popisujete se tam, co je to realita, co je to abstrakce, prostě bere se to pořádně. No. Tak, a hlavní důkazy pro neexistenci nekonečná. Ten Galileo byl tak jako působivý, že opravdu to všichni vzdávali stovky let. A druhá věc je docela zábavná. Já tomu říkám tautologie nekonečná, to je ten králíček. Zkuste si vymyslet, jak dostanete nekonečno do jakékoliv úvahy. Jo? Třeba vesmír je nekonečný. Jo? Tak to uděláme asi tak, že když ho chceme změřit, tak musíme mít nekonečný měřítko. Takže aby byl vesmír nekonečný, my musíme mít dopředu jiné nekonečné měřítko. Nebo bude mít metr a ten dáme nekonečně krát. Jo? A nebo uděláme množinu přirozených čísel 1, 2, 3, 4, 5 a tak dále až do nekonečná. Dobrý, ale abychom ji udělali, potřebujeme udělat nekonečně kroků. To znamená, abychom dostali jedno nekonečno, potřebujeme druhé a už jsme zase tam, kde jsme byli. A mimochodem, když vezmete složitější případ, tak zjistíte, že to druhý nekonečno potřebuje třetí nekonečno, čtvrtý nekonečno, takže v podstatě nakonec to potřebuje nekonečně mnoho, nekonečen to jedno nekonečno. Ano, moment. Tady máme mikrofon, jo, je to tak? Já jsem se chtěl jenom zeptat, že pokud říkáte, že abych mohl mít měření nekonečná, takže musím mít nekonečný metr, tak mně přijde, že to je jako kdybych řekl, že pokud chci mít vodu, tak musím mít sklenici. Mně to přijde, že tam není nějaká vazba. Teď jsem to asi... Nekonečno můžu mít bez toho, kdybych měl nekonečný měřítko. Takhle, to je v realitě. A jak zjistím, že je tam to nekonečno? Nevidím konec. No, pardon, tak to je potenciálně nekonečno. To jsou koleje. Ale já jenom říkám, Nevidím konec, to jsou koleje, které... Neexistence dlouhého metru nedokazuje, že neexistuje nekonečno. Ne, jasně, ale to o tom nejde. Já říkám, že neexistuje způsob měření, který by empiricky změřil tu nekonečnou vzdálenost. Uvedl jsem 2 příklady. Jo? Můžete vymyslet další způsoby měření, nenajdete žádný způsob měření, nejde to udělat tak, aniž byste do toho měření nějak vnesli nekonečno. To bylo, nejde o nekonečný metr. Všechny pokusy, které uděláte, teď nevím, jestli to v té knize mám víc těch příkladů, nebo jsem to psal v blogu, jo, ale udělal jsem ji tam několik a vždycky prostě to máte vězení. Ale to není matematika, to je fyzika měření. Jasně, ale tak to vezmem na těch přirozených číslech. Matematika. Jakýkoliv, to je jedno. Přirozený proč? Protože jsou základ matematiky, že jo. Teorie množin, no na tom je to postavený, toho jsem si já nevymyslel. Ale to je jako jednoduchý příklad. Ať vezmete cokoliv, tak to dopadne stejně. Prostě nekonečnou řadu uděláte tehdy, když uděláte nekonečně kroků. Můžeme to
Jak to? Já vám napíšu, tady není tabule. 1, 2, 3, 4, mám konečnou řadu. Cože? Můžete zvětšit. Ji můžu, ale v tuhle chvíli je konečná. Zase No. můžete zvětšit. Můžu, Zase ji můžete zvětšit. můžu. A můžete zvětšovat. Dobře, ale vždycky každou řadu, Tak je konečná. Tak je znova vždycky každou řadu, jo, prostě bude furt konečná. A ještě jednu věc. Víte, jak se... je v každé chvíli konečná. A víte, jak daleko jste od nekonečná? Když uděláte 10 na bambiliontou. Pořád jste nekonečně daleko, to znamená, k tomu nekonečnu jste neudělali ani nejmenší krok, nulový krok. To znamená, jo, jste úplně uvězněni v konečnosti. Ale já to dopovídám a pak se na mě vrhněte, jo. Protože já se opřu, ne jako... Můžete to brát, že máte nekonečno konečných řad. Ne. A jo, Ne, protože to zase potřebuju, jo. máte nekonečno konečných řad. Ne, mám potenciální nekonečno konečných řad. Potenciální nekonečno. To znamená, vždy to bude konečné. To, Je to úplně jedno, protože pro konečný život konečného člověka nekonečno nemá absolutně žádný praktický efekt. ne, je potřeba rozlišovat aktuálně nekonečného potenciálního. U potenciálního, no pozor, ono to má jako zásadní vliv, jo, v matematice, protože to jako může být, nikdo to neodhadne, ale může to být zajímavá změna, jo. Mimochodem ještě jednu takovou drobnost. Víte, proč se to aktuálně nekonečno tam drží? Já se teda omlouvám, jo. Respekt víře kvůli víře. Jo? Protože já jsem takhle diskutoval a někdy s některým jako do hloubky a nakonec z 95%, když to bylo do hloubky, jsme došli k tomu, že je tam Bůh. Prosím vás, jo. Tak co? To jako budeme logicky uvažovat, nebo budeme říkat Bůh, to je ono. Jo? Ale jinak jako respektně, může. Jo. No a ty tautologii nekonečná říkáme jako králík z klobouku, jo. Vy tam dostanete to nekonečno, když ho někomu jako podstrčíte, jako třeba 1, 2, 3. Jako, když řeknete, že není nekonečno, tak kde byl velký křest? Z nekonečně malého objemu. To nebylo z nekonečně malého objemu, to by nefungovalo z malého objemu. To vychází, tohle je přesně vám řekne fyzik. Z teorie, no to nevím. Zrovna z obecné teorie relativity vychází, že to je nekonečně malý. Jo? A normální fyzik řekne, aha, takže je to blbost. Protože jakmile tam vyjde nekonečno, tak je to blbost. Kvantová gravitace, jo, právě se snaží tyhle singularity jako odstranit, protože to je zjednodušení. Příklad, Newton. Jakou tam měl rychlost maximální? Nekonečnou, protože měl absolutní prostor, absolutní čas. Pak přišel nějaký Einstein, říkal, jo? A teď si všimněte, jak tohle, řekněme, tahle idealizace, zjednodušení, pardon, trošku naivní, jakou potom udělala bohatost teorie, jo? Kvantové mechaniky taky. Ale já to dopovídám, jo? Nejdřív k té matematice. Tohle bude podstatný, logická rozpornost, už jsme na to narazili. Aktuálně nekonečno je vyčerpání všech nevyčerpatelných možností. Jako to už samo o sobě stačí říct, že ten pojem neexistuje, protože je logicky rozporný. Ale já si pomůžu Simpsonama, jo? Úplně jednoduše elementární aritmetika, jak se tam Homer hádá, že nekonečno Ned mu řekne nekonečně plus 1, že jo? A co vyjde? Nekonečno. Takže, že jo, taková elementární nekonečno plus 1 je nekonečno, tak odečtem nekonečno. Jednička rovná se 0. Jo? To je samozřejmě naivní, jo? Ale pro popularizační přednášky to tam jako dávám, protože no prostě můžete si vybrat buď aritmetika, nebo nekonečno. Nic jiného nejde. Jo? A ono to útočí přímo na Euklidovy axiomy. Všimněte si tu krásnou věc, když to nekonečno nepojmete jako aktuální, ale jako potenciální, jo? Pak veškeré rozpory zmizí, protože malé potenciálně nekonečno uděláme další krok, tak je to trochu větší. Kde je problém, že jo? Ale tyhle dvě nekonečná jsou rozdílná. To je prostě něco zvětšeného, že jo? Teď jste to řekla dobře. Vy jste No. řekl z hlediska aritmetiky.
No, A matematika není jenom aritmetika. já vím, ale aritmetika je dost základ. Aritmetiky můžete mít pravdu, ale ne z hlediska matematiky. Ale ano, protože všude, jo, integrální počet, diferenciální počet, teorie množin, já to mám až potom, tak to přeskočím. Víte, co se stane, když zrušíte aktuální nekonečno v teorii množin? Všechny paradoxy teorie množin jsou vyřešeny. Všechny. Kromě jednoho, že jo, ten lhář, jo, protože tam nejde o nekonečno. Je to náhoda? A ještě se tomu říká jako vtipně paradoxy. To nejsou žádný paradoxy, to jsou prostě rozpory, které dokazují, že prostě ten koncept je špatně. Přece nemůžu říct jako trojuhelník se 4 vrcholy, no tak jo, tak existuje. Neexistuje. Nekonečný rozporný, Galileo to dokázal. Předvedem si to. Jo, ale kdyby to bylo stejný, jo, tak celek, nebo řekněme část, je stejně velká jako celek, kdyby to bylo aktuální. Co znamená, že to odporuje Euklidovu axiomu, že část je menší než celek. Někdo říká, ale to jako teorie množin neřeší. Řeší, protože to je definice nekonečna, že část je stejně velká jako celek. To znamená, jo, poruší se tenhle axiom. A nejenom tenhle. Jo. Tak půjdeme na toho Galilea. On tomu říká čtverce, ale jsou to druhý mocniny. Udělá si řadu přirozených čísel a jejich druhé mocniny. A teď je přiřadí jedničku, jednice, dvojku ke 4 a tak dále. Jo? Protože hezky krásně jako seděj, tak jich je stejně. Že jo? Je to tak. Co přiléhá, další Euklidův axiom, co přiléhá je stejně velké. To znamená, že množina všech přirozených čísel je stejně velká jako množina jejich druhých mocnin. Ovšem na druhou stranu tady vidíte, že mezi těmi mocninami jsou mezery. Že jo? To znamená, že to je menší, že jo? Než tam ta řada nahoře. Takže vlastně Galileo předvedl, že tyhle dvě řady jsou současně stejně velké, i jedna je menší než druhá, což je logický rozpor a to přesvědčilo všechny matematiky na světě, kromě Bolzána, který opatrně do toho začal jako drbat trochu, a potom Kantora, který to teda rozdělil ve velkém. Prostě ten jeho důkaz dává proti sobě dva Euklidovy axiomy, že jo. Jo, to už jsem říkal, to už jsem taky říkal. Jak diskutujete, tak já to přeskakuju. Je-li teda nekonečno sporná, logicky sporná, nekonzistentní abstrakce, neexistuje ani v té matematice. Potenciálně nekonečno Hilbertův hotel, jo? Vemte si cokoliv, jakýkoliv paradox, úplně bez problému, že jo? On tam jako cpety aktuálně nekonečná, potenciálně nekonečná je úplně banální. Máte velký hotel, že jo, teď prostě je plně obsazený, přijede stejně tolik lidí, no tak tam má partu nějakých maníků, který prostě dostaví ten hotel, anebo prostě prozradí, máme i druhý patro, že jo. Prostě není to tak kouzelný, jo, lidi hrozně dají na to, když je to tajemný, rozporný a to jim připadá úžasný. A když se budou držet prostého pravidla, že to rozporný neexistuje, jako ten čtverec 5 vrcholy, tak je to úplně banální a prosté. Není to tak zajímavé. Jo. Jo, to už jsem říkal, že potenciálně nekonečnost tvoří přesně 0% z aktuálního nekonečna, kdyby aktuálně nekonečno existovalo. Jo. A že to není nejmenší krok. A proto potenciálně nekonečno a aktuálně nekonečno jsou pravý, dokonce absolutní opaky. Jo. Protože tohle je dynamické, tohle je statické, ale hlavně tohle je vždy konečné a to má být vždy nekonečné. Takže nekonečně daleko od sebe, jo? Proč proto používat stejný termín? Nevím. Jo, to už jsem říkal. Jo, to jsem říkal, Jo, to už jsem všechno říkal. Jo, a teď teda budu na vaší straně. No ale co říkám, je úplná blbost. Přece Kantor zavedl aktuálně nekonečno do teorie množin, z základu
skoro celé matematiky, a ono to funguje. Tak co to tady plácám za nesmysly? Protože pak musí existovat. A teď si vzpomenám na nějakého Gödela, on říkal, axiom, nakolik je úspěšný, natolik je vlastně pravdivý. Jo? Prostě a teorie množin má úžasné výsledky. Sjednotila celou matematiku. Matematici to vědí, já ani ne. Jo? Já jsem matematikou skončil, sice jako jsem ji měl hrozně rád, ale už to bylo dávno. Ale já vám předvedu, že vlastně ono se říká, že Cantor má v teorii množin aktuálně nekonečno, ale vůbec to tam nemá. Stejně jako Newton. On si říkal, že prostě absolutní čas, absolutní prostor, když to dáme dohromady, nekonečná rychlost, jenomže ona vůbec nikdy neexistovala, jak ukazuje teorie relativity. A přesto fungovala jako limita Newtonova fyzika pro malé rychlosti, pro slabá gravitační pole. Jo. Takže, jo, fakt je tam to nekonečno. No, to už jsme vlastně říkali. Ano. A další argument. Máme řadu jakýchkoliv čísel s krokem. Přirozený to je základ, tak se jednoduše tam vykládá. A my uděláme algoritmus. Jak pokračovat dál. Jenomže ten je z hlediska nekonečna úplně k ničemu, protože ten dává pravidlo, možnost, jak pokračovat dál. Ovšem, když mám pravidlo, neznamená, že mám tu řadu. Jo, protože musel bych udělat nekonečně kroků. Když mám algoritmus, jak vykrást banku, ještě neznamená, že jsem je vykrat. Protože možnost a skutečnost jsou dvě velmi rozdílné věci. A co vlastně ten Cantor udělal? A proč tohleto je pravdivý? Prosím vás, já vám budu tvrdit tady drze, že aktuální nekonečno je menší než potenciální nekonečno, protože aktuální nekonečno je pouze konečná část, protože ten Cantor si říkal, tak já to budu dělat, a tam, no on si to neřekl, ale de facto to udělal, jako pak je tam horizont, neurčitost, to by byl problém, jo? Tak to zjednoduším a budu říkat, že je to všude stejně. A vždycky se použije jenom konečná část, jo? Vy viděli jste opravdu něco skutečně nekonečného v teorii množin. To znamená, že aktuálně nekonečno je konečná část, deterministická, jasná, realizovaná, aktualizovaná, potenciálního nekonečna. A když k tomu přidáme horizont a neurčitost za ním, tak dostáváme potenciálně nekonečno. To znamená, že aktuálně nekonečno, i když se tak nazývá, je de facto částí potenciálního nekonečna. Tak. To je to, co... Jo, to prostě tak zhruba je. Jo, prostě to zjednodušil, tak jak ten Newton. Je tam nějaká komplikovaná, on to neviděl, jo? On to prostě, tak jak ten Newton taky neviděl teorii relativity a neřekl si, to je moc složitý, tak to nebudu dělat, udělám si zjednodušeninu. Ale on udělal zjednodušeninu tímhle způsobem. Jo? A mimochodem teď ještě takovou jednu věc. No, to už je takový drzý tvrdit, že aktuálně nekonečno je nuda, že se to furt opakuje, ale jako nejeden matematik mi řekl, no a když si nepředstavíš aktuální nekonečnost, tak máš chabou fantazii. Tak jsem tady předvedl, že to je úplně obráceně. Že prostě, když se zruší to aktuálně nekonečno, tak přichází ta fantazie a barvitost. Jo? Neexistence nekonečné rychlosti u Newtona, teorie relativity. Obě, dvě, jo, najednou. Ta jednoduchost odešla a teď máme něco složitého, báječného. Kvantová mechanika. Prostě ta akce nemůže být nulová, Planckova konstanta a najednou máme něco fascinujícího, jo? Co dělá Schrödingerovy kočky. No je to zajímavý v každém případě. Nebo u té kvantové gravitace, když se řekne, že velký třesk nemá, prostě tam by nefungovala kvantová mechanika. Jestli funguje, tak prostě směřujeme ke kvantové gravitaci, která bude teorií všeho. No všeho, co známe ve vesmíru, ne úplně všeho. A jak už jsem říkal, řeší teda ty všechny paradoxy množin, tak tady jsem jenom připomněl banachtarského
paradox, i když teda jako zrovna umělá inteligence to nakreslila blbě. Všechny ty 3 koule mají být stejně velký, že jo. Ten říká, když rozdělíme nekonečně složitě nějakou kouli aspoň na 5 částí, nebo nejméně na 5 částí, tak z toho můžeme složit 2 stejně velké koule, jako je tady. Jo? Takže zase, já bych řekl, porušení zákona zachování. Že jo? A tohle samozřejmě řeší, když není možné nekonečně složitě udělat řez, tak jako. Ale jako všechny, vemte si všechny. Paradox, množiny všech množin, všechno si vemte, cokoliv tam vyřešíte. Jo, to prostě není náhoda, že najednou prostě je teorie množin čistá rozporu všech. Kromě jednoho, jak jsem říkal. Jo, a tady profesor Vopěnka, toho jsem asi nepřidal, do těch nadšenců na mé straně on trošku lavíroval, ale de facto taky nakonec, dokonce před smrtí, no on si tím zlikvidoval dost svoji kariéru, tím, že uvažoval o tom, že aktuálně nekonečno neexistuje a že udělal alternativní teorii množin, i když někdy si to tak úplně nemyslel. Já si nemám to zničit, jo, tak prostě to říkám tak, jak to vidím. On byl skvělý matematik, já jsem mistr nobody, tak o co jde. Tak teď se můžete do mě pustit. Já chci jenom se přiživit svou polívčičku jenom dotazem. Já jsem, možná to bylo dokonce přímo na přednášce pana docenta Vopěnky, která se měl to štěstí teda zachytit. Jo. A pamatuju, je to 40 let, takže si jenom střípky. Jo. A vím, že jsme tam silně rozlišovali mezi tím spočetným nekonečným a nespočetným. A jak to tady do toho pasuje? To je jako, že teda to obě mohou být spočetné, nespočetné v tom smyslu absolutní a potenciální? Ne, určitě ne, ale přiznám se, víte, jako já jsem vyhrál pár matematických olympiád, ale to bylo tak dávno, že už to ani není pravda. A já nejsem matematik, jo. A skončil jste později než já, s tou matematikou. Jo, já jsem skončil někdy v 80, nebo tak. Jo. V podstatě tohle já nechávám na matematicích, jo. Já teda jsem to bral jakoby logicky, filozoficky, udělal jsem ten základ. Upřímně řečeno, matematika, jo, když to nevykládá Květomír Stach, úžasně můj na vysoké škole pedagog, jo, tak mě až tak moc nebaví, omlouvám se. Jo. To nechávám na matematicích, ale myslím si, že to chci jenom interpretovat jinak. Jo. Že ty nekonečný kardinály v podstatě nejsou nekoneční a když jsou, tak jsou potenciálně nekoneční. Ale nemám znalosti natolik, abych jako v tomhle rozlišoval. To nechávám jako na jiných, neboli takhle. Nejsem matematik, něco jsem si vyřešil, pro mě to je jakoby relativně uzavřená záležitost, teď dělám kvantovou mechaniku, takže nevím, jo, abych to takhle jako zjednodušeně řekl, nevím. Jo, prostě já jsem studoval jsem tu matematiku přesně tam, kde jsem potřeboval k tomuto problému, jo, protože já vlastně nejsem vůbec nic, jo. Já vždycky si vezmu nějaký problém a prostě projdu jakýkoliv obor a jako beru ty informace, které se k tomu jako vztahují, jo, takže, jo. Já jenom, že to nekonečno, co jsme tady zkoumáli, už absolutní nebo potenciální, tak bylo to spočetný. Může být, ale říkám, nevím. Protože nekonečná plus 1 nemůže ani být, protože jakmile k něčemu přičtu jedničku, tak je to konečný. Prostě nekonečno je nekonečno. Jakmile se s ním začne počítat, už nepočítám s nekonečným. No, ale jinak u Bolzána, u Kantora je explicitně řečeno de facto, že to je Bůh, jo. On tam má omegu, že jo, v těch jakých ordinálních číslech, to je Bible, jsem alfa, omega, že jo, a prostě on přímo říká, že je prostě jenom zvěstovatel Boha. No, to není podstatný, jo. Byli knězi Lemetr, jo, který byl kněz, ale prostě Boha do velkého třesku netahal a prostě to si nemyslím, že je důležitý, jo. Prostě jsou lidi, kteří, nebo když tam toho Boha nezatlačí do ty vědy jako argument, třeba jako motivaci, proč ne, jo, tak je to korektní, prostě logika.
Tak mě trhejte na kusy. To byl dřív, já se omlouvám. Vy budete těžší oříšek, tak jdu za ním. Děkuju. Já jsem slyšet, nebo? Co musím udělat? Ne, to je dobrý, protože ono je to kvůli záznamu, jinak vás je slyšet dobře. dost. Dobře. Já jsem se chtěl jenom zeptat, já jsem asi nějaký jednodušší, ale mně přijde, že tady řada těch argumentů mě vůbec nepřesvědčila, což může znamenat, že mám jenom nedostatečnou kapacitu, ale třeba tu Schrödingerovu kočku, když tam mám pozorovatele uvnitř krabice a venku krabice, tak ono je to z mého pohledu absolutně irelevantní, protože tam nejde o to, jestli pozorovatel je uvnitř krabice nebo venku krabice, ale že došlo k jevu pozorování a tím se zlomila kvantová vlna. Takže nerozumím tomu, jaký má vliv ten pozorovatel, který je venku. Ten je irelevantní. Dobře, ale proč se ta kvantová... Venku je pořád ten stav té kočky stejný, jako byl do toho pozorovatele vevnitř, než uviděl tu kočku, jaký nestavu. Jako takhle. Já to řeknu. Schrödingerova kočka, ta kvantová, ten stav, by byl nekonečný podle toho, jak bych na něj zaměřil pozornost. Udělám jednoduchý příklad, jo. Tadyhle budem a tady bude šutr. Někoho pošlem za dveře a my ho namalujeme na červeno. Ano. Pro nás bude na červeno a pro něj nebude, jo. Ale tady se bavíme o dvou věcích. O tom, jestli moment, ten šutr je v nějakém stavu, anebo jestli to víme. Ale no to je ono. On bude objektivní v nějakém stavu. Ano. Bude červený. Ovšem pro něj ne. To znamená, že on má neznalost. On musí vědět o tom, že ten šutr se může a nemusí stát červený. To mu nemusíme říct. No ne, no tak jako to musí Dobře, vědět. ale... Jako on nemůže jít za dveře, aby to natřebe červenou a on nemůže vědět, jako, že by mohl být i červený. Protože pak jako to není ten stejný princip. Dobře, ale jo, no, to nemusí být úplně přesný stejný princip. No Stejný princip je to v tom, že on to neví. Jo? A podstatný je na tom, že ten kamen nějaký je pro všechny. I když on to neví, tak je červený. Jo? A to je ono. Prostě ten, kdo otevře tu krabici, vidí, že ta kočka je mrtvá. Jo? A ten, co je venku, má v obojí, ale ona už je mrtvá. To znamená, on prostě jenom neví, v jakém je stavu. Jo? To je podobně, jak se budeme bavit o tom, jakou barvu má vnitřek cihly. To je trošku něco jiného, bych řekl. Úplně stejně. Jo? Prostě on může mít jakoukoliv barvu. Nevíme. Musíme to rozlomit, aby jsme se podívali. Ale v tom případě už jsme to jakoby... Už to není vnitřek cihly, jo. Co jste zjistil? Trochu jo, no. Kdo jste to rozlomil, ale pro nikoho jiného. Kdo to nevidí, to nebude, no. Ale mně přijde, že pořád řešíme opravdu dvě různé věci. Jedno je, jaká je objektivní realita, a druhý je, co kdo ví. A to samé je s tím nekonečném. Jestliže nemám metr nebo nemám pozorovatele, tak prostě když nebudu mít dostatečně dlouhý metr, nic to nevypovídá o tom, že tady může být prostor, který je nekonečně dlouhý. A já si dovolím navázat na vás. Vy jste říkal, že teorie velkého třesku vychází z toho, že na začátku nebylo nic, ale že tam bylo něco... Vy jste říkal, že tam bylo něco nekonečně malého, ne? Že to bylo taky neřekl. Dobře, tak se omlouvám. Něco malého. Dobře, tak vy jste rozporoval to, že na začátku nebylo nic. To jsem vůbec o ničem jsem nemluvil. Něco nekonečně malýho. Nekonečně malýho. Jo. Nekonečně malý to nebylo. No to je logicky sporné, kromě jiného, ale prostě Ale jak kvantová... to bylo, to nikdo neví. Neví, to je otázka poznání. Já jsem si jenom chtěl zeptat, když to na začátku teda bylo, nevíme, jak to bylo malý, tak jak dlouho to bylo? No, jsou nějaký odhady, jo, taky nevíme, jo, ale to je jako konkrétní záležitost jako měření, zkoumání. Prostě jenom víme, že to nebylo nulový a že to netrvalo nulový čas. Jo. Protože to jsou tyhle nekonečně malé veličiny jsou sporné. Proto mimochodem Newton zpozdil vydání svých principií z tohohle důvodu. On tam měl nekonečně malé těžiště. A on věděl, že to je blbost. Jo. Prostě logický nesmysl. A tak prostě o nějakou dobu to zpozdil a pak jako, nevím, jestli si to uvědomil, ale prostě je to idealizace. Jo. Řekněme, kdybychom místo nekonečně malého bodu jako těžiště Země udělali něco takového, tak ten výpočet bude naprosto stejný v dané nepřesnosti, teda přesnosti, že jo, na 3/10 místa. Takže de facto je to, jakoby ta idealizace zastupuje něco
konečného nebo nenulového hrozně malého. Celý. Jo? A pak teda, když na tohle přišel, tak říkal, jo, dobrý. Jo? Nechal tam to těžiště, ale on v podstatě nekonečně malý, prostě Tady kolega, jako, on bude sice těžký oříšek, ale hlásil se jako druhý, budeme spravedliví. Já jenom řeknu takovou jednu poznámku. Ani nekonečno, ani nula nespadá do teorie čísel. To není přirozené číslo, to není iracionální číslo, to není racionální číslo. Takže s tímhle způsobem nemůžete vůbec pracovat. Pojem nekonečno To je to, co říkám. nekonečno. A je úplně jedno, jaký je. V okamžiku, kdy s ním začnete pracovat jako s limitou, vrazíte ho do racionálních čísel, potom musíte ovšem používat limitní počty. A ne Potenciálně nekonečno. a ne reální počty. Takhle se s tím musí pracovat. Hlasuju pro, takhle Jo? to říkám. To znamená, co je to nekonečno? Já tvrdím, že nekonečno je totožné s nulou. Protože můžu to udělat složitější, transformaci ale matematickou, ano. která mě nekonečno blízko. vrazí do nuly, nulo do nekonečna, tak jak u nuly nemůžete rozhodnout, jestli je kladná nebo záporná, tak u nekonečna nemůžete rozhodnout, jestli je kladný nebo záporný. To prostě nerozhodnete matematicky. Ale to je jenom další Jo? rozpor, ale Ale vy jste to řekl perfektně. A když to nekonečno úplně vynechám a budu jenom u ty limity, to je přesně ten obor, To je kde ono. pracujete. Jestli pracujete v reálných číslech, nemůžete tam mít nulu a nekonečno. Jestliže jste v racionálních číslech, nemůžete tam mít nulu a nekonečno. Protože nula a nekonečno spadají úplně do jiných kategorií. obávám se, Jo? nespadají nikam. Tak Kam? spadají úplně někam jinam. Kam? No v limitním počtu si můžete počítat... Ne, to už je transformace. Ne, limitní jako počet. jako ale idealizace. To vidíte taky, jako, jo. De facto Ale tam, ne. Já se ne. vrátím k té teorii toho Boha, jak tady bylo řečeno. Aby jsme byli schopni pochopit nekonečno, museli bychom pochopit aspoň jednu nekonečnou řadu. Jo. No, Jenomže- aktualizovat, Nebo, pochopit. jo? No. Ale jak chcete tvrdit, že ten, kdo pochopí, nebo kdo je schopen obsáhnout nekonečnou řadu, je schopen rozlišit konečnou řadu? Protože ta je pro něho nekonečně malá. Dobře, tak protože Jo? já To jsme tvrdím, zase že na té není nekonečná transformaci. řada, tak není ani někdo, kdo by ji chápal, že jo? Když není Protože není ten Bůh. Tím pádem to není můj problém. My všichni lidi jsme koneční, tak se staráme jenom ty konečné řady. A Staráme všechno nad tím je ale- idealizace. To je to, že ty koneční lidé se musí se musí naučit správně pracovat s tou nulou, s tím ničím, pochopit, co to je nic a pochopit, co to je nekonečno. Jo? Protože není nekonečno nekonečen. Pojem nekonečno obsahuje jedinej, nedá se říct bod, protože to není ani bod. Protože furt můžete udělat transformaci. Já jsem to kdysivá dcera měla na gymnáziu přinést. Ukázat nekonečno. No tak jsem vzal pingpongový míček. Z jedné strany jsem dal nulu, z druhé strany jsem dal nekonečno. Po 90 stupních po obvodu jsem dal +1, -1, -1. Máte transformaci 1/x. Máte to na kouli, máte tam zakřílený prostor. A ono to vyjde, přesně, najednou vidíte to nekonečno. Na tom obyčejném míčku. A kdybych byl ještě trošku, tak říkajíc, to dotáhl dál, tak jsem ten míček ještě nahřál a stáhl jsem tu nulu nekonečno k sobě. Že jsem z toho udělal normálně ala toroid, lemniskátu. Ale to je jako ten Newton, že jo? Tady o tom povídal. Ale Absolutní prostor, absolutní čas, nekonečná rychlost, ale nic takového nikdy nebylo. A stejně je to tenhle Ale případě. to je právě v tom, že my jsme v nějakém světě, umíme počítat s konečnými čísly, protože pojem nekonečno a nulu prostě v naší realitě není. No a to je to, co říkám. Je konečná a není nulová. No, ale jako nejsme tak daleko Já bych od jenom sebe, teďka i když ty byl k té konečnosti člověka. To, že člověk zemře, tak to není jako po něm přece zbyde
po někom víc, po mně víc, po mně hodně, další masa, která se v přírodě přemění, zase ale něco tady šlo o jiného. myšlení člověka. No ano, ale to je čistě filozofický, ale jako to, že filozof nedokáže pochopit nekonečno, tak neznamená, že není. Ale teď jsme si ukázali, že je rozporný. Co je Rozporný je, protože ho nedokážeme pojmout, ale to máme i ve fyzice spoustu věcí. My většinu věcí nedokážeme pojmout, které jsou ve vesmíru. Dobře, ale rozdíl mezi tím je, ale jasně, ale rozdíl mezi tím třeba teorie relativity. Newton to nepojmul, ale my jsme to pojali. Když to nekonečno, jak jsme si říkali, když je to přesně 0%, veškerý matematiky, tak to nepojmeme nikdy. Potřebujeme nekonečně velkou znalost, abychom pojali tam nekonečno. Se bavíme o částicích, to znamená, že to je a u člověka bereme, že konečně je tím, že zemře. Myšlení. Protože matematika je tady a ne jako nemyslí prstama atomama. Že? No při umělé inteligenci já si myslím, že se brzo dostaneme k tomu, že možná i nezemře. Myslíci. Jo, já jsem samozřejmě, nejde o člověka. Ne, už tamhle kolega se hlásil a tady madam ho předběhla. Umělá inteligence je to samé, já jsem to nedodal. Člověk je konečný, všechny jeho stroje jsou ve všem konečný, všechny počítače, umělá inteligence taky, jo, kdyby se to vzalo. Potřebovali bychom toho králíka od někud to nekonečno vydolovat a dostat ho do umělé inteligence. Není odkud. Jsme v uzavření totálně v konečném světě. Tak kecá. V matematice rozlišujeme různé velikosti nekonečna. Jo. Ano, tak to je ale ještě a další to je otázka. přesně to, co měl ten Newton, jo. To je v podstatě jakoby jakási, já už řekl, já se omlouvám, jo, ale kdybych byl drzej, to je prostě teologie. To už není matematika, to je teologie, jo. Protože to je otázka jako víry. Když máme něco jakoby vědecky zkoumat, tak potřebujeme logiku a empirii. Tohle to je jednoduchý matematický důkaz, ale pomíňme to. Já mám trošku problém s terminologií, jo? Potenciální, nekonečno, aktuální. Tady v tom vidím vlastně rozdílný pohled matematiků a fyziků. Ty seš spíš fyzik, jo? A z fyzikálního pohledu nekonečno opravdu nejde. Jo? To je blbost. Protože když si představím nekonečně čehokoliv, tak se to nikam nevejde. Jo? Ale z matematického pohledu tam problém vůbec nevidím. Jo? Matematikové jako geometrii mají třeba pojem bod. Jak je velký bod? No, on je to principiálně nesmyslná nenulově, věc, protože kdyby byl nulový, dáš ho 2 k sobě, tak je to furt jeden bod a neděláš tím vůbec nic. A nemůžeš z toho udělat čáru, protože když dáš 2 vedle sebe, tak mezi nimi bude mezera, že jo? Problém je v tom, že bod je bezrozměrný. To znamená v podstatě tam... Není, že jo? To je tak střední škola. Výklad střední školy, jo? Zase odpoutejme se od fyziky. Jo? Tohle to je čistě abstrakce. Je to abstrakce, která ani v té abstrakci neexistuje, protože je logicky sporná. Jo, jak jsem předvedl. No, nemůžeš z těch bodů se vytvoří přímka. Jo? Ale ono samozřejmě v reálu žádný bod není. Ne, ani v té abstrakci, protože jako... Asi bychom toho už měli nechat, tady někdo naznačuje. Jo? Stejně jako u toho Galileo, když tam mám rozpor, je to sporné, tak to prostě neexistuje. To je... Já jako v podstatě jako nekonečno vidím to tvoje potenciální nekonečno. To je jako řekněme opravdu s tím nekonečno. Já nemám nejmenší problém. Ale cokoliv bylo tebou nazváno aktuálně nekonečno, prostě nekonečno není. No, to je otázka terminologie a to není, není samozřejmě můj termín. V tomto případě mám problém opravdu terminologický. To jsem vyčet od jiných, jako mně to přišlo tak jasný. Můžeme to přejmenovat, pardon. Jasně. Kdo se ještě hlásil? Vy už jo, ale už nikdo? Tak tady kolega. Já bych si chtěl jenom vyjádřit, já sice nejsem věřící ve smyslu toho, že bych věděl, jak vypadá Bůh a že bych tomu věřil nějaký interpretaci, ale ten přístup, že pokud do toho cpeme teologii, tak jako už je to v podstatě nesmysl, že to není žádná věda, tak já jenom se chci jakoby vyjádřit tak jako ďáblův advokát. Takže my tady máme vědecký přístup, který říkáme, že je lepší,
a který je založený na bodu, který je tak malej, že neumíme říct, jak je malej. A máme spoustu dalších termínů, o kterých jsme tady řekli, vlastně nejsme schopni říct, jestli nula nebo ne. Nekonečno tady stotožňujeme nějaký symbol, ležatou osmičku. Říkáme, že prostě, když nemůžeme dojít na konec, nemůžeme to změřit, nevíme, tak v takovém případě prostě jako nemáme dokázaný, že existuje nekonečno. Tam spíš je důkaz ta spornost, jo, ten Galileův důkaz. Když je to sporný, tak to nemůže existovat. Tohle už byla jako máme spíš pro fyziky. Ale máme sporný, jak je velký bod, jo. My tady třeba Nemáme. nejsme... Ten je libovolně velký tak, my ho zmenšíme do takové velikosti nenulový, aby neovlivnil výpočet, který děláme. Jo? Protože spočítejte na 3/10 místa, že jo? Vy si můžete přesně podle zadání vlastně říct, jo, můžete ten bod zvětšovat a když vám udělá rozdíl v tom 3/10 místě, jo, tak už je to moc velký. A jinak já bych argumentoval, no to nemůžu, protože to byste mě zabil. Ale tohle už vyřešil vlastně Engels, jo. Když si přečtete, to mě u něho zaujalo, tam pláca nesmysly různý. Ale tohle říká, co vy řešíte, že jo. Máme body, molekuly, které v běžném makrosvětě jsou tak malý, no tak jako si představme, že je tohle takhle veliký, integrální počet, diferenciální počet, všechno funguje. S nenulovou velikostí. A mimochodem ta kvantovka, jo, říká to samý, že jo. Žádná nula. No. Tak to odpískejte vy, tady hlavní organizátor se hlásí o slovo. Já bych s dovolením ještě, jestli můžu. Tady je šéf. Já jsem tady jako... Jenom jednoduchá otázka. Kolik reálných čísel leží mezi 2 reálnými čísly? Potenciálně nekonečno mnoho, jakou máte trpělivost. Jo? Ale jinak jako, že jo, reálná čísla, nebo řekněme takhle, iracionální čísla jsou jenom, no iterálna čísla jsou potenciálně vlastně reálná. Prostě tu nekonečnou řadu nikdy neuděláte, jo. Pí přece na nekonečně mnoho, ještě desetinných čísl. Existence, jo? Jako, ano, to je to, co říkám. Jo. Jako omlouvám se, tady šéf to ukončil. Kdybyste chtěli někdo se v tom rozpitvávat, tak tady je to do větší hloubky a že jste to vy za 400 to nekoupíte, tak já vám to dám za 4.